Thank you.
Sounds like Chalupada.
42 minúta. Það er að útsýði. Já. Yeah.
dobrý, ho? Ani dobrý, lepší přihlávku, na to bylo super, ho vyvezený. Stačí, stůj!
Pane rozhodčí! Pane rozhodčí! Pane rozhodčí! Pane rozhodčí, a 15 můžeš hrát v klidu nebo co? Po našich hráčích. Komu nedomluvíte nebo co? My tady můžeme pičovat celý zápas a hraje. Tak tady je to normální. Je mi jasný, že... Furt dokola. Přijedeme do světa. Tam přijde na dvou. Hlavně, že vy jste hvězdy. Pak se pojď na tabulku, frére. To jo. Minutě utkání obdržel žlutou kartu hráč domácí číslo 6 Jiří Valenta. Dobrý, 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 dob
Dobře, to je jedno, kdo vyhraje. Baníku jsem měl docela respekt. A to jsem ještě nekoukal, že hraje ten barek. Je dostal červené. Je na 10. Pěkně. Když jste hráli vůbec? Tak jo. Ať nám věděl. Ještě nám vyhrála křiští. 2-0. Malinko, to je dítě nebo pes? Dítě, to je dítě. No, nejsou tak zbělej. Thank you.
Do druhého poločasu domácí nastoupili s jednou změnou. Hřiště opustil hráč číslo 13 Lukáš Dybelka. Do hry nastoupil hráč číslo 4 Rezek Uroš. Zadamo to je zada! Zapisně, Pixi! Stavej! Pixi! Štěpy, dobrý, ale nevykoušili do toho nos. Pak ještě doje, to hrá, jo, ten soubor. Thank you.
jeden. Honzi, jeden Honzi, kouký na druhou. Na druhou stranu a ty kouké, jo? V tuhou stranu. Šili na banku, šili. Šili stále do Boclávy. Můžeš, Mary, můžeš! Pojď, Porku, jo, zase půjdem!
Morku, morku, mezi, jo, mezi, jo. Thank you.
Zodpovědně, zodpovědně, jo? Jari, Jari, Jari! Jarika Budova se má pro sebe.6. minutě obdržel žlutou kartu hráč domácí číslo 3 Martin Karel. Thank you.
Dobře, kluci!
jsem doleva a ty půjdeš nahoru, co to bylo, jo? Rohodíš se ze stránky. Ze stránky. Ze stránky. Ze stránky. Ze stránky. Až bude... Oh.
Ando, Ando! Ando! Ruky! Ando! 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 Nahoru! Hraješ na stopery! Nemáme pedál, ale necouvejme, necouvejme tolik dál! Díky, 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 dí
Roger, jo? Naši trenér, pojď se kousnout pět minut, koci, pojď. Nebo Petr, to je jedno, ale jeden pojďte tady na nohu, jo? Oh!
Vážení přátelé, děkuji vám za dnešní návštěvu a přeju vám hezký zbytek dne.